Ty vole, to je zase kosák v prdeli, vole. Dělej, pomož mi to vytáhnout. Už ti pomáhám. Ty vole. Ty vole. Hele, kámokovci, už. Bacha. Že já? To ne... Ty vole, pomoc! Ty jsi retardovaný. Držu mu. Kde mám čepku? Tady je. Čmuňk. Chytni to. Já jsem silák. Táhni, dělej, tahej. Ty vole. Ty vole, se z toho posaru. Kurva, hele, jdeme na to. Pilka po kapsi, to se jen tak nenajde. Ty seš debil. takový saltové. Nebo salto věci. Tak to drž, ne? Takový si křivý, ne? Ty těžký, dělej, vole, to neudrží. Ty vole, to má děda, ty vole, nemá bordel. Ty vole, jaká kvalita. Ty vole, jakou jsi tu ukradl, vole, to je od cigánku. To bych chtěl vědět, co ale. Až zamontuji, pořádně musím. Tak co na to říkáš? Jsi debil, vole. Ježiši, to je to, co jsem já ufikl. Ty jsi retardovaný, počkej, já mám nápad. Jo, ty tak. Co tam děláš? Počkej, tady musím něco ukradnout. Jsme budou nás zatopit, Ty ještě jsi to neřezal, jak tak vypím, nebo co? Se budou zatopit. Vrtáme, to je vole kvalitní vrtačka. Dobře ty jsi to vymyslel. No, ještě tady je, co musím nakrást. Hezky, ty, dobře. To valíš. Strčí, vidět, co tam píchnu. To je kvalita, co? Ale to ještě neviděl. Ach, to je super, to by mě nenapadlo. Ty vole, to je kvalita, to je nekvalitní, ty vole. Hele, mám pro vás. Pojď, že to bude za lustr, vole. Dobře, hop. Ty vole, dobře já. Ty si moji popadl. Dívej na to, jak to zavážu, to nevím víc. Na pěkná smíčka. Tahej, pojď. Jo, dobře. Pojď. Bacha, vole! Jsi debil, vole! Ty vole, ono to upadalo samo. No vlastně, zase jsem to posrali. Co? Já jsem to neposral, nejsi to posral. Držu a radši makem. Pich! Hezky. Ty vole. Teď si nějaký lepidlo. Jsem silák. Vole, Rambo. Pěkná popelka. Tyjo, ty si vemu dom na spálení. Dobře, takový košík a na co, jak se hodí, vole. Pich. Dobře, dobře ty. Pojď, hezky. Za 20. Za 30, ty vole, dobře. Hlavně mě netrefil do hlavy, tady jsem. Ty kokote, má si trefil. Pohodě, já se trefím ti do hlavy. Vedle. Ty vole, si děláš prdele. Kvalitní stromy. Jak to umím ovládat těma nohama. Ty vole, teď si mám trefil. Ty vole. Ahoj. Ty, to jsem musel tak na to špičku. To je luxusní strom. Ty vole, a zase jsme to posrali. Dobře jsi to posral. Je? Ty vole, baníky. Z 20. století. A už bluňka jsem. Ty seš kokon, vole. Hele, další. Hlavně to zase neposer. Ty dobře, já víš. Vidíš? Ty vole, ty jsi debil, ty jsi zase posral. Kde máš další? Ty vole, kde je? Cigáni ju ukradli, vole, zase. Si děláš to je prdel, hrozný, ne? jak mi na návštěvě zase. Ty jsi kokon. Dobrý, nic ní není? Žiješ? Upadla mi noha, vidíš? Ani ruka? Chudáčku, táni dom. A to tady musím připravit. Pěkně se to dá. A já si říkám, já to dám, prostě jsem dobrý. No radši podávej, no. No, dělej, trvá ti to. Dík. Okay. Tak dělej, ne, no. To je nekvalitní. Ty vole, to jsem pěkně udělal, že? Tak ty jsi to teda rozdobil. A teďka ti to podpálím. Asi věříš. Pojď. Ne, jsi blbej. Víš, jaká je venku zima? Jasně, otevírej okno. Jo, dej to sem, to nedělej. Tahej, ty vole, tahej. Taký Rambo. Vidíš, vole, jsem tak chytrý, vole. No, vidíš, jak jsem to pěkně udělal? Ty vole, dobře ty. To je na hovno.
Ty vole, ty Vytahám. Kurva. Ty vole, Ty vole, dobře, ty se strefil hezky. Zase. Dokud se nemrtneš do prstu. Nebo do palce. vidíš, vole, jsem to zabil. Teda vykvalitní. To tady tahám do výzkama. Ty vole, vidíš, to je kvalita, vole, to jsi ještě neviděl. Ty vole, ještě jsi debil, vole. Ty vole, sorry. Kurva, to nejde sundat, pomoc! Ty vole! Tak to bylo, ty vole, a je to v prdeli. Ty jsi debil, vole, co se mě děláš prdel, vole. Ty vole, ty jsi to rozvíjel, jsi blbej. Ty na líska. Ty vole, tady je bodný. Ty vole, jako to zase strčil ty šprcky, vole. Tady na kradu, vole, tady ty cikáni mají zkoumání. Ty vole, rychlá, vole. Jo, ještě toto. Oni by se mohli za to pušovat, ale to dobrý, jedeme jo. Ty vole, to své pěkně vás zabili. A nebude to náš děda něco potřeba. Ty vole, to je dobrý. Takovej stromek. Hezky, a zase jsme to posrali. Můžeme posrali jsme to. Hezky.